Čím sa líši vaše pracovisko s použitím robota? Použití robotu v manipulácii obrobky je zcela běžná záležitosť. My sme samozrejme prišli s robotem, ktorý manipuluje s výrobkem, ale ešte je k dispozícii v té sekvenci měření. Robot po vyjmutí obrobku ze stroje měří ten obrobek a zpětnovazebně měřidlo dává informace stroji tak, aby stroj mohl provést příslušné korekce a ten konečný rozměr toho obrobku nebo celý tvar toho obrobku byl udržen v požadované toleranci. Vzhledem k tomu, že se jedná o brusku, která brousí s vysokou přesností na úrovni tisícin milimetru, tak i třeba mírná změna teploty prostředí, změna teploty chladící kapaliny, otevření vrát na hale má vliv právě na tu přesnost, tak je nezbytné, aby se každý výrobek měřil a interaktivně, zpětnovazebně se tedy korigoval ten výrobní proces. A právě s touto novinkou, s tou zpětnou vazbou na modifikaci toho brousicího procesu jsme přišli na tento veletrh. Tady robot zakládá do stroje, samozřejmě v tomto okamžiku je to jenom simulace založení do stroje, protože bychom museli mít stroj ukotvený a to si tady nemůžeme dovolit. Teď probíhá právě to skenovací měření. No a založení toho změřeného obrobku do výstupního zásobníku. Pro koho jsou určené vaše produkty? My vyrábíme už celou řadu let stroje, které jsou svou velikostí a tedy i cenou vhodné pro školní účely, pro školení programátorů, pro školení obsluhy CNC strojů. A do tohoto portfolia nám zatím chyběl měřící třísouřadnicový měřící stroj. S tím jsme přišli na veletrh letos. Předvádíme měřící stroj, který má robustní konstrukci, která je velice odolná, může tedy být použita v tom výukovém procesu. A k tomu měřícímu stroji jsme připravili software, který je edukativní, který ukazuje těm studentům, co v tom stroji vlastně probíhá. Například, že přímku musím měřit minimálně 2 body, kružnici minimálně 3 body. Pokud těch bodů změřím víc, takže mohu získat nějaké statistické informace o tom měřeném objektu, třeba o přímosti přímky, o rovinosti roviny, o kruhovitosti nějakého kruhového tvaru.